Ty si, že existuje nějaká šance, že by se úplně stáhnul z politiky? Ří, říkal to někde v nějakém rozhovoru? To říkal stokrát. Vlastně, <laughs> už jako. Ale tak on se vyznačuje tím, že často jeho prohlášení se nenaplňují. On vlastně říká tak pragmaticky vždycky, tak nějak, aby se zalíbil lidem a dešifrovat, co je vlastně reálná pravda u něho, je velmi složité. Něco podobné jako u Miloše Zemana, oni jsou si tak trochu podobní.